Drahý pane prezidente, vážení soukmenovci, Havlovská sebranko. Dnes bych se chtěl zastat laureata státní ceny za zásluhy prvního stupně pana režiséra Filipa Renče. Totiž někteří příživníci rádoby intelektuálové o něm tvrdí, že je Zemanovou Riefenstahlovou. Leni Riefenstahlová byla nacistická dokumentaristka, která natočila pro Hitlera státem nebývalé podporované a dobře placené dokumenty o sněmu NSDAP anebo o Olympiádě v roce 1936. Filip Renč pravda podporoval vaši kandidaturu, pane prezidente, a pravda dostal pak to vyznamenání, které jsem jmenoval. A je také fakt, že v roce 2014 dostal 60 prostředků z Fondu státní kinematografie pro tento rok na film o Lídě Bárové. No ale. Toto srovnání je nesmírně povrchní a řekl bych, že je typické pro plitké intelektuální prostředí pražské kavárny. Totiž při hlubší analýze, při detailnějším rozboru zjistíme, že jde o nesmysl. Leni Riefenstahlova točila na černobílý materiál, Filip Renč točí na barevný a především Leni Riefenstahlova byla žena, Filip Renč bez pochyby pěkný muž. Filipe, rád bych využil této příležitosti a kromě toho, že bych vám jako spokojený divák psanitky a mnoha jiných báječných vašich kusů chtěl poděkovat za tu radost při obrazovce, také bych si dovolil vám nabídnout nějaké své náměty. Víte, zdá se mi, že doba je teď zralá pro různé velké televizní projekty, na které vy dokážete získat peníze, granty, že? A myslím, že se nabízí takové adaptace cizích zahraničních seriálů, ale do ryze českého prostředí. Tak první nápad, který bych vám chtěl nabídnout, je adaptace polského válečného seriálu Čtyři stanku a pes. Tato adaptace by se mohla odehrávat v současnosti na velké azijské tržnici a jmenovala by se Čtyři stánky a pes. Druhým nápadem, který bych vám rád věnoval, je adaptace oblíbeného populárního německého seriálu Cobra 11. Ovšem samozřejmě v našich skromných českých poměrech by se to odehrávalo na kolech na cyklostezce, že jejich nepřítelem jsou matky skočárky, inlineisté, a jmenovalo by se to Slepíš 1. No a myslím si, že. Fotogenické prostředí, hradu a jeho okolí přímo vybízí k adaptaci amerického seriálu Mentalista. V českých podmínkách bych navrhoval název Dementalista. Vážený pane režisére, i vy, drahý pane prezidente, já vám rozumím. Já ano.